Вот мне нравятся вот такие Líbí se mi podobné příběhy. V roce 2012 ve Španělsku na závodech lehké atletice byl keňský běžec Abel Mutaj pouze několik metrů od cílové čáry, zmátl jeho značky a zastavil se. Myslel si, že už doběhl. Španěl Ivan Fernandez běžel za ním, uvědomil si, co se děje, začal na Keňana křičet, aby běžel dál. Mutaj neuměl španělsky, nerozuměl a tak ho Fernandez strčil a Keňan vyhrál. Zmatený reportér se Ivana zeptal, proč si to udělal. Ivan odpověděl s ním o tom, že jednou budeme žít takový život, ve kterém se bude navzájem tlačit k vítězství. Reportér naléhal, a proč si nechal Keňana vyhrát? Ivan odpověděl, on vyhrál, závod byl jeho. Reportér opakoval, ale vždyť si mohl vyhrát. Ivan se na něj podíval a odpověděl, ale jaký smysl by mělo mé vítězství, jakou cenu by měla tato medaile? Co si o ní pomyslí moje matka? A? To je odpověď. To je zjevně typ matky, na které je vidět, že by se styděla, kdyby to neudělal. Ano, to je výchova. Tento stud před někým, to je dobrá věc? To znamená velmi mnoho. Samozřejmě ano. A zejména máma, podívej se, jak on. To byl zřejmě u něj ten nejdůležitější fakt. Ano, olympijský sportovec a tak dále. A mluví takhle. To je skvělé. A proč my takhle nežijeme? Vždyť mi to dává. Četl jsem to a měl jsem takový hřejivý pocit, víte? Samozřejmě. Proč tak nežijeme? To člověk sobě ukázal člověka. To je sport. Ano, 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 rozhodně, bez pochyby. Ne jako dnes, doping, podvádění, cokoliv, co je potřeba, jen aby vyhráli. Všechno to natolik zavání. Tak vy si myslíte, že od roku 2012 došlo takové šílené degradace? No, i tehdy to samozřejmě bylo. Ale přesto jsou lidé, kteří na to nemohou přistoupit. Ale řekněte mi, proto jsem položil tuto otázku, proč se člověk takhle nenaladí, aby se pokusil takto žít, takhle žít? Proč k tomu lidstvo nepřichází? On z toho musí mít nějaké uspokojení. Člověk? Ano, my ani neříkáme, aby šel vírou výše rozumu. Aby se nutil. Ano, aby proti své přirozenosti odevzdával a tak dále. Ale uvnitř své přirozenosti může výchovou dosáhnout toho, že nebude schopen krást. Že nebude schopen zradit, že nebude schopen udělat něco, co je proti ostatním lidem. Výchova znamená velmi mnoho. Myslíte si, že toho lze dosáhnout výchovou? Ne takovým způsobem, jak to říkáme v kabale, ale je to možné. Vzděláním lze dosáhnout alespoň univerzálních lidských hodnot. Ale řekněte, z pohledu kabaly, existuje v člověku tato jiskra dobra, jiskra odevzdání, něco takového existuje, ano nebo ne? Existuje v každém člověku. V každém, rozhodně ano. A závisí jen na způsobu a intenzitě výchovy, na umění vychovávat a tak dále, aby člověk mohl dát přednost odevzdání před přijímáním. Aby mohl dát dokonce i svůj život kvůli životu druhého. To ještě nejsou duchovní kvality. Ale je to něco, co by bylo určitě nesrovnatelně lepší. Takové znaky v lidské společnosti ve srovnání s tím, co máme dnes. Pouze jako na sebe, ano? Ano, dnes ne to, že jen na sebe, ale právě na sebe a všemi prostředky. Milovaného, drahého, jediného a tak dále. Ale vy neustále říkáte, k čemu nás v kabale vede vzdělání, aby tato jiskra vzplála jako oheň? V kabale je to velmi specifické. To znamená, že je třeba člověka přesvědčit, že nemůže žít jinak. Protože je to naprogramováno od přírody. A poté mu vysvětlit, kde vzít tuto nadpřirozenou sílu přírody, kterou je třeba nahradit egoismus v sobě. Tedy místo života pro sebe, život pro druhého, ano? Ano, najít to je možné pouze mimo sebe, v sobě to nenajdeš. Ne, v sobě ne. A vzdělání tady nepomůže. Nepomůže. Ne, výchova funguje na úrovni člověk a tady je to výše než člověk.